Milí diváci, vítám vás při sledování pořadu Klapka. Dnešními hosty, takřka mikulášskými, jsou paní Eva a pan Jaroslav Tolečkovi. Dobrý večer vám přeji. Dobrý večer. Dlouhá cesta z dlouhé vsi, Rokytnice, je to, říkám to správně? Rokytnice je až dál, ta je až za náma, my jsme v dlouhé vsi a patříme administrativně pod Rychnov nad Kněžnou, Poláčkovo to město. Ale dlouho ves jsem trefil. Dlouho ves jste trefil. A ona je opravdu tak dlouhá? Je dlouhá. Je dlouhá, když jdete pěšky, tak půl hodiny. Mně to tak trošku připadá, já už to vím o vás, že jste 36 let spolu manželé. Jestli pak víte, jak se tak neoficiálně říká vašemu muži? No, tak on měl různé názvy. Vím, že mu říkal jeden režisér, že je gagman, ale oficiálně, no, filmař, jako já nevím. Král české amatérské grotesky. No, tak vidíte, tak to jsem zase netrefila já. Vítám vás, pane králi. A tak se chci zeptat, když tak doma, protože vím, že jste nepsaná produkční, tak no, tu grotesku s ním taky tak zažíváte trochu? No, víte co, já vám něco řeknu. Když manžel, vlastně, já jsem do toho vlezla, do té jeho rodiny, jsem se přivdala a on už v tom jel delší dobu, v tom amatérském filmu. Takže já jsem vlastně byla první čtenář jeho scénářů. Ale problém byl v tom, že on měl úžasnou fantazii. Já, když jsem si to přečetla, já se přiznám, on se bude zlobit, tak já jsem tam viděla hrubé chyby, jako mluvnice, že jo, a tak dále. Ale nedovedla jsem si to představit. A když třeba napsal nějaký gag a řekněme plácání, chytání mouchy, aby když manželka vykoukne z kuchyně a teď on tam krade ten závěs, že jo, to bylo v Poupatech, tak se říká, ty hele, se budou ti lidi smát? Myslíš, že se budou smát? No určitě budou. A oni se smáli. Což pochopitelně mě překvapilo. Takže pak jsem už do toho nezasahovala, snažila jsem se ty chyby nevidět. A jak se brání král podaným svým, který zasahují do jeho tvorby? Tady doma není králem vůbec. To jenom říká. To byste si dělali. Ale je to legrace. Víte, k čemu mě byla dobrá Eva, když jsem měl spoustu záběrů a vybíral jsem si. To jsem ještě stříhal černobílý a různě. To byly ty začátky, že jo? To bylo tak před 30 lety. I když já to dělám už 50 mimochodem. A takže prostě jsem jako potřeboval ty Evo Vazila v oběd. Prosím tě, pojď sem, já potřebuji tenhle nebo tenhle. Já ti pustím dva za sebou záběry. No tak počkej, já teď vážím. No jsme se jako trošku zvolili, že nemá čas. No a pak mě pomohla většinou tak eticky, tak pohledově, tak ne ta psychika to nebyla, ale bylo to aspoň hezčí než moudrý. No tak jsme to vyhráli. A většině si tam dal to, co chtěl. Jo, protože v hraném filmu máte toho prostřihu hodně, zvlášť, když se točilo na celuloid. No, to jsem se chtěl právě zeptat. Kolik se vlastně natočil těch filmů už? No, tak 160, tak kolem 160 filmů jsem natočil. Já jsem z kraje točil na 16, třeba Světok nevíře, a jezdil jsem po Evropě a točil za seriál Dánsko očima zemědělce, jinak v Francii, a tak, no, 5 států, a zhruba jsme navštívili, a z toho, tam jsem začínal po té vlně těch amatérských grotesek, na osmičku, že? Tak, pač, tam jsem točil skvěle na osmičku a potom takový, zabýval jsem se těma legrátskama, který se v kolchoze stali, to znamená ty, který měli úkol vedoucí, co se stane hodně blbýho a pro legraci, tak tam... Je to, co se teďka chci zeptat, se omlouvám, jestli jsem vás přerušila, to vás asi dneska budu přerušovat, budu asi muset. Je zde rozvoj. Máte psaný jako první titulek? Ano. No, to byly titulky, no, než jsem to skončil, tak tam bylo JZD rozvoj. Ano. Už nejste JZD rozvoj. No to není. Ne, už to je družstvo vlastníků, teďka po modernu. Já si myslím, že to je taková tajný název vaší firmy. No, ale on to tam dával z toho důvodu, teď možná mě napomene, že to nemám říkat, ale oni ho sponzorovali, jak se teďka moderně říká, ale byli to jenom na materiál, mu dávali peníze, družstvo, proto on tam musel vetknout ten jejich název. Nemusel, on chtěl. Jako, no tak chtěl, ale tak jako možná by byli za to rádi, že si je prezentoval v té době. Já ještě našim diváku prozradím, že jste byl ekonom. No. V tom JZD teda rozvoji. Já jsem dělal celý život ekonoma.
A co na tom je, prosím vás, legračního dělat? No legračního na tom to, že pane Baran, já jsem prostě nevěděl, scháněl jsem témata, jo, a když byly tyhle ty dodávky těch fóru, a já to rekonstruoval, já to natočil, že prostě dvě žensky jdou ze řepy a jedna potřebuje na malou stranu a teďka co, a to už bylo připravený scénář, měli na sobě každá patery tepláky, zima, prostě nepříznivo, no a tak první cesta byla jako nejdřív přírodou, no tam je zahraje spousta, to nebudeme roztahovat, zase to košatí, zase košatí, no tak právě se už brzdí. To vidíte. Prostě já jsem na tomhle stavil, bohužel, pro mě to byl kredit, já jsem měl radost, když a ty lidi bouřili a to tak narůstalo a prostě čím víc viděli sami kolem se v tom filmu, tak to bylo silný. A pak to nedělejte, a od té doby jsem to dělal. No a teď je čas, abychom si pustili první film a to je předvolební. Manželka mi na mou věru a vyslovila nedůvěru, že jsem ještě komunista, nemám prý už u ní místa. Než jsem stačil do pálice, vstoupila do koalice se sousedem od naproti, hlasoval se marně proti. Nazvala mě ještě s pláčem, totalitním paroáčem. Mám teď stavy neurotické, oni fórum erotické. Revoluce sametová, včera jsem se namet znova. Zítra s někým zametu, už je konec sametu, už je tady doba nová. A obrala mě o majetek, zbylo mi jen 8 pětek. Jak KSČ otče máti, nemusel jsem se všeho vzdáti. Nakonec mi zbyly jen ty příspěvky a alimenty a žena mi řekla, vole, končí tvá vedoucí role. Tak v posteli smutný ležím a nadávám na ten režim. Vydal by teď na seriál můj kádrový materiál. Revoluce sametová, včera jsem se namet znova. Zítra s někým zametu, už je konec sametu, už je tady doba nová. Teďka optimistický závěr, jo? Úroveň si zvednu s Krovnou, s Ňatkem, s Nastěm Ivánovnou. Sto tisíc má ve výbavě, bydlí v bungru na Libavě. Tak si na rok vezmu čůzu, co nechce zpět do Sajuzu, za to, že ji neodsunou, odmění mě pěknou sumou. Já jsem totiž dozajista, internacionalista. Budu vozit se ve favoritu a podporovat mohoritu. Tak opravdu si myslím, že jste se pobavili, aspoň tolik jak já. Chtěl jsem se zeptat, Dlouhá Ves má asi hodně obyvatel pravděpodobně, protože vám tam hraje v tom filmu neuvěřitelné množství lidí, v těch vašich filmech vůbec. No je to tak? Je to oboje. Já měl štěstí na herci Rychnováci, ochotnický herci, že? A potom to byli lidi, kteří prostě věděli, že z toho, že nedělají, že nešaškují pro nic, že z toho něco bude, že se uvidějí a že to, ten humor bude umocněný pro všechny, že? Takže tam to byli občané,
Takže vlastně nejenom, že vystupovali, hráli, ale dokonce to viděli, to znamená, že jste měl nějaké promítání nebo něco? To, no to byly výročky hlavně, že? To, prosím? Na výročních schůzích. Pane. Na výročních schůzích JZD, kdy byl plný sál lidí, tak se vždycky čekalo, jako že večera bylo promítání manželových. A pan ekonom pouštěl filmy teda? Ano, tak. Nejdřív provedl zprávu ekonomickou o stavu družstva. Aha. A pak, aby se potom, mohli zasmát, když potom, to slyšeli jasně, tu hruzu předtím. Tak potom po malé přestávce, než se namontovalo plátno a tak dále. Vy jste byli úspěšný JZD? Ta ekonomická zpráva vždycky dopadla dobře? Nebo? Ano, ano, to bylo vynikající. Až dokud se dělal ekonoma, tak to bylo dobrý. Až když potom jsem, vzhledem k tomu, že přestalo fungovat moje řemeslo ekonomicky, neboť stačilo podle všech tendencí, které nám byly dávány, masáž vemene a reprodukovaná hudba především, tak jsem, tam jsem už přestal, protože jsem si říkal, teď to chce jinou tu. Takže jsem prostě začal točit ty grotesky dál a dál a prvně bylo, to chce krmení a péči. To už jsem odpovídal, jo? Aby jako to, no, a tak jsem točil, abych jako vyplnil ten, a tu ekonomiku jsem převáděl jiným směrem. No a takže jste řekl, ty masáž to ve mene jste řekl teda a ta hudba. Reprodukovaná hudba. Já jsem dostal starost, že tu hudbu hrál on, jo, protože ne. Ta hudba u vás hraje velkou roli třeba. Za chvilku si pustíme, já už jdu a já si myslím, že to je taková inspirace těma písničkama u vás. Je to tak, nebo? No, já mám rád filmové písničky, ale tady jsem měl na mysli něco úplně jiného. Ano. Hudba byla to, že režim prostě. Já vím, ano. To byl, tam, už tomu se směju dopředu. Teda. Ty zase no, chtěl říct, že když se těm kravám pouštěla ta hudba, že měli větší výnosy, že víc dojili. A potom tady tuhle vazbu pak vlastně vzal od něj ten nápad. To se říkalo všecko, ano. No a tak potom, bylo to nadnesený, ale vzal to pak to troška. To už myslel pan troška. No slunce se no jahody si vzal tady. Který natočil, který mě... Sorry, já se nezlobím. Já už mlčím. Povzal moje asi 4 fóry, které nikdo nikdy ještě předtím neměl. A potom já jsem si to s ním jako teda vyříkával, tak pan troška mě říkal chytrou větu. A někdo řekl, to jste si myslel, že tohleto, vy byste dokázal dát celému stádu krav sluchátka jako my? A pan, no to ne. Tak to vidíte. A takhle se to krade všude. Takže, pan Doleček, já už jdu. Vždyť už jdu, snažím se být dochvilný, kde pak mám kalhoty.
kabáty, to jsou páni trampoty, jen malou chviličku hledám novou tkaníčku. Já tu, už mám všechno hotový, teď už tu, snažím se být dobrý. Není to žádná les, cítí zpět a příště, vždycky však nakonec, no starým se jasná věc. Takže grotesky od rodiny Dolečkových, si můžu takhle říct třeba. Trošku mě zajímá, možná naše diváky taky by zajímat, vaše práce ze zvířaty, protože tam jsou, vy jste to natáčel v době, kdy digitální triky a tak dále, to dávno všechno ještě vůbec nebylo ani v mlze. Doufám, že žádný zvíře při natáčení neumřelo, že prostě to bylo. A jak jste to dokázal s nima pracovat? No, dokázal. Já celkem si nejsem... Pardon, jste ekonom, nejste zootechnik. No, jsem ekonom, no. Ale to neznamená, že bych neměl vztah ke zvířatům prostě, ale u mě to bylo o něčem jiným. Ty byli pro mě herci, bohužel teda vy jste říkal, že neumřel, bohužel umřel u jednoho filmu tím, že prostě ho jako porazilo auto, ležel. To byl ten Bernard. My jsme tam dali jako uspané, tak jsem uspával zvířata. V tom právě jsou uspané jalovice, ano, a já jsem slepice, ty byly mrtví, páč tam hráli roli, který porazili auta, že? Tak vidíte, že to se nedá úplně nazvat jako práce se zvířaty. To byla to... Práce s herci, jste řekl pěkně. Jak se uspal ti slepice? No, to byli kamarád veterinář, kterým jsme tyhle věci páchali. No. A
No počkej, slepice se neuspávaly. Slepice, ty byly tuhý, jo? A ty mě nadspal do lednice. Já jsem přijela od rodičů, ano. A to bylo hrozný, když jsem otevřela lednici a tam ty pařáty a ty chcíplý slepice, jo? Herci, v tom herci, který používá, protože ještě doplňoval natáčení. Nemám odjít na dovolenou. No, nebyla dovolená. No, tak jo, takže to jsme začali, ať spadne, ano.
pak ten Bernardin, že jo? To tam no, vlastně jo, tak abych odpověděl panu Baronovi, tam je přeci scéna, kdy tři Bernardiní grillujou Holího. No, dva utekli a jeden tam ostal, ten potom ten točil tím. On nemohl, protože on mu izolepou přimotal ty packy k tomu čudu, s kterým se točilo, tak on musel, on nemohl utíct. Ale neřekla jsi to zásadní, že na druhé straně byla klika, kde točil chlap. No chlap, no. To diváci neviděli, to nemůžu prozrazovat. No dobrý, no tak, ale nesmíš v detailech zacházet, máš jinak budeme mít technický... No, dobře, no, ano. Dokresluj to svým šarmem. Co se snaží opravdu a dělá to moc pěkně teda. Sekáči. Podívejme se, sekáči. Uvěří snům, sekáči jdou,
Ve zbývajícím čase do 16. hodiny zaspívá několik písniček Eva Pilarová. V tom filmu, co jsme teď právě viděli, Sekáči, tam máte spousty všelijakých triků. Já jsem o tom, když pořád říkáme, že digitální triky tehdy nebyly, respektive nebyly nám dostupny, jak jste to dokázal s těma kořálkama třeba tam udělat, nebo já to nechápu vlastně. No, takže, abych řekl takhle, ten rok, co byli Sekáči, jsem točil druhý film Vánočky. Ten Vánočky, ten jsem si hrozně sám, jsem se na něm jako liboval, byl jsem s tím nadšený. Mělo to i úspěch, tam je taky spousty gegů, byť teda neumělejch od zemědělce amatéra. No pardon, ten gag s tím zrcadlem podpultovým, tak to je něco úžasného. Víte, co mi to připadá dneska, tak trochu jako kdybychom dělali retro, jako jak to byly ty fronty dřív takový strašný a nebylo mi to stání, protože konkrétně jsem fandil tomu kupujícímu, když tam tím zrcátkem po tým pultem objevil ty tři Plzně. Já jsem ten Vánočka neměl dlouho konec.
jeden z vašich hlavních herců. Jak se jmenuje, prosím vás? Jirka Holý. Jirka Holý. A on je jako amatér, nebo je zaměstnaný, nebo důchodce, nebo v té době, když jste točil s ním? To byl Holej, který dělal všechno možný, ale byl především úžasný chlap, úžasný herec. Dělal v nemocnici. Všechny, který kdysi se nechali sáberovat v Rychnovské nemocnici, tak ho znali, protože on vždycky okecal to s nějakýma fórama. Tak tím na to byl bohatý. Pracoval na chirurgii jako neboli, sádrovač neboli, dá se říct, sluha. Dá se říct, že opravdu se byl použitelný, abych to tak řekl. No a mimo to i další rychnovští herci, na které bych nechtěl zapomenout, byl asi ještě tři ženy. Ještě, no prostě tím můžu děkovat, že byli na řebičku a kolikrát už toho měli plný vinty, ale natáčeli. No ale jsou tady takový dvě ty postavy, že ten Jirka Holý, teda plus ten druhý, který vlastně vystupují taky v těch Poupatech a který jsou takový ty nešikové, že podseknou ten strom a tak dále. Teda. Vadilo někdy někomu na těch vašich filmech, vy jste to promítal, oni se tomu lidi smáli, viděli se rádi, nadal vám taky někdo, že jste to zesměšil, nebo že... No, mě teda nikdy ne. Naopak tyhle ty lidi byli, ten režisér s... Prostě si, jeden režisér, prostě teď si nespomenu na jméno, teď se vyjasní. Ne, tak... teď se nevyjasní, protože nevím, o kom mluvíš, ale chtěla jsem jenom říct, že nikdy neměl stížnosti, ty lidi převážně to brali a v té době se to bralo tak nějak jako samozřejmě a navíc ten ochotnický spolek, to byli herci, kteří si rádi zahráli a rádi byli někde vidět a notabene třeba i v té televizi nebo na tom plátně v tom kině. Takže teď se pomalíku dostáváme poslednímu dnešnímu, bohužel už poslední čas nás tlačí, poslednímu filmu a to LSD. Vy jste narkoman, ne? No tak někdy jsem zkoušel, ale nešlo to. Nešlo. A co to je to LSD jako zkratka? No LSD... Lidé? Ne, to vím. Diváci, své pomoc. Jaká droga? No ano, tak já jsem myslel, že chceš napovědět ten ne, název těch jednotlivých druhů. A dal jsem z toho tři díly, jedno je lidí a to se líbí víc. Tamto jsou už strandy velký, ale sice taky silnější. S je své pomoc, to zase chlápek si nechá na parkovišti auto a oni ho rozkradou, zatímco randí tam. No a to je svoje pomoc a další je LSD, jsou diváci. Takže vážení diváci, vemte si LSD. Určitě se rozveselíte. Thank you.
Thank you.
Tak filmu přestovku, vy musíte cítit slávu. Necítíte slávu, nebo aspoň radost, jste radostíte k ostatních? No tak víte, že kdo by nebyl, že já jsem měl 120 soutěží o těch filmů a z toho bylo Mrakytech a jednou taky, nebo 7krát jsem byl taky v cizině a význačný tech, dostal jsem se přes Maltu, kde jsem vyhrál, tak jsem, musíme to krátit, vím o tom. Takže bylo by to Mraky a prostě člověk s tím žije. Paní Jovo, byste to možná mohla takhle mě potrhnout, co si vlastně chci říct, že snad největším takovým jakousi odpovědí je ta radost těch lidí a úsměv těch lidí, kterou vyvolává. Určitě, tak proto to dělal, že? Aby se ti diváci smáli. A myslím si, že každý ten film byl jeho dítě, by se dalo říct v úvozovkách, jo? No, já si myslím, že se nám dnešní natáčení hodně jako povedlo, ale bohužel už končíme, takže zbývá taková ta obligátní vždycky na konci soutěžní otázky, takže nejprve to musím já. Minulým pořadu soutěžní otázka zněla, v jaké zemi se nachází poutní místo Santiago de Compostela? Doufám, že to řekl správně italsky, jak to říkal on. Správná odpověď, ve Španělsku. A teď je na vás, kdo z vás si veme tu soutěžní otázku pro diváky? Eva. Tak je to na vás. Takže soutěžní otázka zní, jak se jmenuje hlavní herec převážné většině nebo skoro ve všech filmech manžela Jaroslava Dolečka. Děkuji, já tu otázku zopakuji. Jak se jmenuje hlavní herec, který jste viděli v těch groteskách, můžu říct manželů Dolečkových, nebo? Ne, Jaroslava Dolečka. Je to tvůrce. Jaroslava je Dolečka. To tvůrce. Já vám děkuji. Myslím, že jsme se opravdu všichni pobavili teda a že Mikuláš se nám povedl. Vážení diváci, zaznělo to tady od paní Evy a s tím bych se rád s vámi jako rozloučil, protože pořád si myslím, že to největší hodnota a nejkrásnější dárek je ten úsměv. A buďme rádi, že mezi námi žijí takový lidé, kteří umí ten úsměv nejenom rozdávat, ale dokonce vyvolávat. Dobrou noc. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete jmenu? Potřeba být něco pro dítě. Ne. Solet, jak se tebe, tebe. A co to tam je? Pěkný. Co máte zjít? Počkejte, tady máte trumetu. Jo, díky. Jo.